Brka tady kamarády jsou, tak jako už tady mám tu show. Vidíš, že už tady nepletou už žádný slova, jak to jde, tu flow, kterou tady píšu kámo v hlavě. A vidíš, že už tady to fakt dopadne fakt slavně, už to držím tady brko, je to tak. Už mám tady tlak, který tady působí k vám. Vidíš, že už tady nemám nic, že už potřebuju jít tam. Víš, že už vidím, jak to bude znít. Každá nula si fakt myslí, že nemám nic. Teďka koukej, má ty slova, který tady můžu hrotit víc. Každý den jenom tady polikat ten beat. Teďka koukej, už to kamaráde nějak zní. Hej, několik těch lidí mluví, ale když fakt mlčíš, ale posloucháš ty keci, tak jsi vlastně chytrý, proto tady musíš jít fakt dál. Teďka koukej, už to tady každý kamaráde vzdál. A není to fakt o tom, jak to tady musíš dát, musíš běžet, nebo tady zastav a začni brečet z toho života, že si to fakt vzdál. Ten strach ti fakt jedno tady vypil kámo koule. Nemáš vůbec nic, tak se prober se fakt znova a začni kámo běžet, nebo tě to sežere a budeš vypadat fakt jako dement, jako ten žebrák z té ulice. Někoho ty práce tady už to není k nevíře. Vidíš, jak se tady kamaráde snažím a nebude to jednoduchý, už to vidíš, jak to vařím. Ten perník, který tady kámo vozím, a vidíš, že už tady každý musí jenom honit. Ty lidi, který nemá žádnou prestiž, a koukej, už to tady tahá z toho dna. Aha, mám.